Jsem dobrým outfitem. Právě 7:00. Nebo vlastně ne. 5:49. A my 7:30 vložíme do Černobylu. A tady jde Mengele. Ale... Já už jsem připraven. Nevím, co tu dělá. Já už jsem ready. Jsem že tě neviděl. Natáčíš nebo ne? Slova havárie a požár. Je to ani zmínka o výbuchu. Rebeňuka tráví den odečítáním prvních hodnot radioaktivity ve městě. Statisíce atomových uprchlíků i pro statisíce veteránů bitvy o Černobyl, boj proti neviditelnému duchoci. Podle armády z 500 000 černobylských likvidátorů, jich už 20 000 zemřelo, 200 000 jich je oficiálně. Zahraba pod zemí. Unikum už tu je u zemí Červeného lesu. Za chvílku podívejte se, zkuste měřit přes 10. Tak to vypadá okolí Červeného lesu. A prostě vám... Ahoj, 10 z 10.